Já nevím, to projede tě. Se pípá na orli, čekej. Jo, aha. Tady to nejde. Tak, dám. Tak tady. Tady nejde. Zase nahoře. Jsem ráda, Ty něco zapomněla. No, co? Já nevím, co chceš říct. No to určitě ne, to je. To je M1. Tam je nějaký sklep. Tak jsme na metru. M1. Jdeme k vítěznému oblouku, máme oba dva teda šílený hlad a nemůžeme se rozhodnout, nebo spíš dohodnout. Já mám chuť na snídaní a Matěj má chuť na oběd, takže fakt super. Je divný, když je čas oběda, ještě jsme nesnídali. Je čtvrt na 12, ještě jsme nesnídali, takže to je spíš takový brunch. Ne prostě teplý oběd, abych si dal třeba palačinky nebo míchan vajíčka. Ale teda docela štreka s těma příručníma zavazadlama k tomu oblouku. No co vám budu povídat. Jdeme 10 minut a už jsme tu. On mě vždycky musí takhle znemožnit, to je šílený jako. To je fakt hrozný. Díky, díky moc. A začalo pršet. Takže jdeme najít nějakou kavárnu, nebo nějaký místo na oběd a jdeme. Tak jsme vyrazili od vítězného oblouku na jídlo, tak bloudíme a hledáme no, nějaký jídlo. Ale na to, že je neděle, tak mi přijde, že tady fakt nejsou žádný restaurace otevřený. Tak jsme konečně našli takovou malebnou kavárnu, kterou jsme viděli už poprvé, já jsem hrozně chtěla jít, ale Matěj jsem nechtěl. No tak jsme se zašli, hledali jsme to asi dalších 15 minut a je to takové hrozně hezké, malebné. A musím říct, že toho nelituju, protože to tady vypadá skvěle, vypadá nakonec. Hezky. Je to servírování nic moc, jo, ale chápeme se. Mám každý, co jsme si dali do Prahy. Jídlo bylo výborné a my jsme se zase vrátili k tomu oblouku pofotit nějaký fotky, natočit nějaký video. Počasí je takový hodně střídavý, hodně tu prší, svítá sluníčko, teď momentálně díky bohu svítí sluníčko. Jsme docela zmrzlí, viď? A ještě tady něco pofotíme, máme ještě tak hoďku na to, než můžeme přijet do svého ubytování. Eiffelovce tady ještě nebude, nemá to určitě cenu, jelikož bychom stejně z ty Eiffelovky nic neviděli, jelikož je tady všude mlha. Tady někdo zběsile trouby. Super. Tak uvidíme. Ale já vám ukážu ještě nějaký záběry toho bloku, protože tady je fakt nádherný. Tak já už tu 20 minut sedím takhle na kufru. A čekám. Stále čekám. Už to máš zlato? To je ta blbost, je největší blbost na světě. Ale mě se to stálo tolik peněz, jo, a nefunguje to, jo? Ty nefunguješ. Jak máš? Aspoň, že to sluníčko. Co budeme dělat teď? Jdeme se podívat. Ale... Tam? Ne, kam? On tady zná jenom Eiffelovku a oblouk. Sváně si víte, co je v Paříži kromě oblouků a Eiffelovky známýho. Super. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. A tam nechce jít, že se mu tom nelíbí moc umění, tak je jako, to je těžký pak. Tak
Tak jo, tak my vyrážíme do ulic, teď jsme jedno sebe na pokrasy dvě hočky. Kulka co rozpala. Já jsem vytuhla úplně, já jsem úplně hotová. Takže já jsem vytuhla, měla jsem co dělat, abych vstala, ale probudila mě vůle jít na večeři. Takže teď půjdeme asi zřejmě na večeři. Spáme jídlo z Ako. Nic nevidíme. Je, protože je 17.49, tak půjdeme na večeři, protože tady v okolí máme hrozně moc jako sushi barů a takhle. A já miluji sushi a Matýsek má taky rád sushi, viď? A pak se půjdeme podívat na Eiffelovu. Počkej. Nikolko, mám rád sushi? Tak. A venku je fakt zima, takže mám takhle kožíšek. Já chci makronku. Nutelovou. Tak já chci tu nutelovou kousnout první. Tak jo. Nutelová makronka. O můj bože. Bote. Já mám makronku úplně poprvý. A to je fakt pecka. Nesměs to, já si chci kousnout ještě. Mňam. Ježiš, nutelová makronka je fakt. Mňam. A tady máme kokosu. Jasně se. Ty vole, mňam. Nejlepší věc na světě. Mňam. Jinak proč se to natáčí? Protože ono to je francouzský, kdybyste nevěděli. Tyhle to je fakt výborný. Takže to máte vyzkoušet. Jednou jsem ochutnávala, přiznám se, makronky z Lidlu a to byl takový kentus. Ale tohle je fakt top. Jedna stojí 50 korun, ale fakt to za to stojí. 2 eura, no, stojí jedna. A mají tam na výběr, jak jste viděli. A my jsme to chtěli jenom teď zkusit, takže proto takhle. Nakoupíme, pak až pojedem. Je to hned vedle. Vedle našeho ubytování je to. Jdem. Ale je to fakt top. Co jste právě teď viděli, tak jsme si něco vybrali. Vzali jsme si tu cestu, teda jsem zvědala, jak to budeme jíst. Budeme to jíst jako prasata. Protože jak Nikolka spala, tak moc nemáme čas, tak jsem přesně chtěla tak. Jako ale ty jsi se zlato taky natáh, takže... Neměla se na výběr. Tahej to jídlo. Ne, tak se tam podívej a po cestě uvidíme. Hlavně mám své milované suši, jo, takže... Tak jo, tak teď byste nevěřili, jaký mám krásný výhled, já vám to ukážu. Je to úplně dokonalý. Nevím, jestli můžu natáčet, protože mě tady každou chvíli někdo zastavuje, jestli nechci koupit Eiffelovky, ale už jsme podlehli, už jsme koupili 5 kusů přívěsku Eiffelek, ale já teda koukám nehorázně, protože jsme tady byli tehdy asi před 10 lety, nebo jo, před 10 lety, tak tady to nebylo oplocen a ta Eiffelovka je komplet oplocená. A prostě jako i ten park je oplocený a to není vůbec hezký a hlavně si nemůžete jako udělat hezkou fotku. No nevadí, stejně jako jdem na prohlídku, jdeme nahoru na Eiffelovku, těšíš se? To ještě není jistý, to jsi měla právě že nechat v tom, půjdu na Eiffelovku nebo nedíví se tady? Půjdem na Eiffelovku určitě. Akorát teda je pěkná zima, začíná zase pršet, mrznou mi ruce, fakt super. Ale jdeme na Eiffelovku a teď mě zase určitě zastaví, jestli chci koupit Eiffelovku. It's fine, thank you. Nechceme Eiffelovky. A všichni asi moji kamarádi dostanou Eiffelovky, protože mám 3 kamarády a mám 5 Eiffelovky. A ty máš 2. Osud.
tak jsme na Eiffelovce v druhém patře. Nahoru teda nejdem, jelikož první důvod je, že Matěj koupil blbý jízdenky. Spíš takhle, tady tikety, vůbec Francouzi tikety. Neumějí anglicky, nebo ne, že by neuměl. Já se zmrzla. Ale já jsem ráda, protože já se bojím už jenom tady z té vejšky a být úplně nahoře. My jsme tam byli tehda jako malí a já jsem se nepřiblížila ani k zábradlí, jak jsem se bála. Ale to teda šílená zima, už jdeme dolů, ale je to krásné. Ale tak ještě chtěl říct, že ty Francouzi moc tady kašlou na angličtinu. Hned jedna z mála věcí, když jsme sem přijeli, tak jsme chtěli na metro a nevěděli jsme, kam máme jet, takže jsme se chtěli jako zeptat a frajer nám hned říká na informacích no English. A my jenom merci beaucoup. Sorry. Jako krás. Tak teď jsme teda vyšli z metra a jdeme tou naší krásnou uličkou, kde jsou ty suvenýry, jídlo a tak. A už jdeme na ubytování, vyspokojeme se, zkusíme něco málo postříhat a jdeme spát, ať jsme zítra ready a můžeme brzo vstávat. Tak jo, tak máme tu druhý den. My jsme se teď konečně vykopali z pokoje, 9:30 a vyrážíme směr Disneyland. Takže se těšíme, tak jo. Pořídila nějakou snídani, kafe s sebou a vyrážíme na metro. Tak jo, tak do Disneylandu nejedeme bohužel, jelikož cestou na metro se nám stala taková nepříjemnost, prostě nás okradli o peníze, takže jsme to celý dopoledne řešili s policií, jelikož jsme to jako chtěli nahlásit, ať se o tomhle tom problému ví, že prostě tam někdo jako okrádá v tom metru, tak jsme to řešili, sepisovali a rozhodli jsme se, že prostě než bychom se dopravili do Disneylandu, tak už jsou 3 odpoledne a jsou tam fronty a nebyli bychom tam moc dlouho, tak jsme se rozhodli podívat po okolí tady, kde bydlíme, pak si jdeme ještě k centru, budeme se podívat asi k Louvru. K Louvru určitě ještě znova asi na Eiffelovku udělat nějaký fotky. Přesně tak, no ale tak nás to mrzí, byl to asi trošku osud. Ale o to budeme chtít určitě. A stejně bylo trošku chladnější, takže bychom akorát nastydli si myslím ve vzduchu na nějaký ty atrakci. Děkuji, že jsi mi to nechala doříct. A v létě určitě sem vyrazíme, bude určitě lepší počasí a užijeme si určitě víc ten zábavní park. Přesně tak, takže když narazíme na něco hezkého, tak se s vámi o to podělím. Tak jsme se vyskytli tady před, nevíme čím, zjistíme, ale je to strašně krásný. Podívejte sami. Podle ty kopole mi to připomíná. To nějaká katedrála. Jo, jestli jste někdy byli v Londýně, tak jste Temple's katedrál. Jo. Mě bolí nohy. Z čeho? Chůze. Z jaký? Už jsme na chodě dneska tak 5 kg. Au. Takže máš to hezký, ale teda ty jsi hezké. Tak jsme si dali zmrzlinu. Tak si Nikolka dala zmrzlinu. Kolik stála za to? Stála 150 korun, ale jako bez srandy a Nikolka chce na ní udělat review prostě. Prostě Häagen-Dazs, chutná to stejně jako když si koupíte v Pixletu Häagen-Dazs. Šlo o to, jestli bude dobrá nebo ne. Je dobrá, prostě chutná prostě stejně. Fakt? Já jsem chtěla do té typické zmrzlinárny a Matěj vždycky ne, jdeme, pak se k tomu vrátíme, ale už se nikdy k ničemu nevrátíme. Takže já jsem většině věku hladová, bez věcí. No, co protože ona je Nikolka, já jsem rád, že vždycky tam jako tu hlavu. Ona je totiž Nikolka taková, že musí být vždycky po ní. A nejhorší je, že vy fakt jdete a když všechno kupujete, tak Nikolka má všechno. A nemá žádný peníze.
najedli jsme se, ale teda nic moc. Když to srovnám s Five Guys v Londýně, tak v Londýně je o dost lepší chuťově ten burger. V Londýně okusil prvního burgera z Five Guys, prostě Five Guys jsem zkusil poprvé v Londýně, díky Niky. Byla to úplně největší bomba, tak jsem si říkal, tak se jde tady taky. No, tak 3 z 10, no, víc ne. Nebylo to ale vůbec jako... Ale opět pecka. Nebyl ten burger vůbec jako ochucen, mi přijde. No a byli jsme v Zaře, jsem si něco hezkýho koupila, to vám pak ukážu. A jdeme už konečně k tomu Louvru, jelikož už jdeme asi 3 kilometry pěšky a ještě jsme se tam nedostali. Takže tak. Tak teď stále, než dojdeme k tomu Louvru, tak procházíme místní krámky a z dálky jsem zbystřila, že second hand, že jo. Takže se kouknu a třeba se mi něco bude líbit. No přišli jsme tam, nádherně to vonělo a teď koukám a Gucci kabelka, Chanel sako. To si říkáš, třeba to může být fake, jo? Třeba to jako, no, ale spíš ne. Protože to občas jako může být třeba v té Ostravě. No jasně. Když jsme byli, no, dobře, tak ale... tam byly fakeový věci. Ale pak koukneš na cedulku a 2000 euro, tak jsem si rychle uvědomila, že ani tenhle ten sekáč se moje kreditka nemůže dovolit. Takže pokračujeme k Louvru a uvidíme, kam nás ještě nohy zanesou. Mě už teda bolí šíleně nohy. Tak jo, tak jsme konečně asi po 5 hodinách došli k Louvru. Ježišmarja, to byla štreka. Nebo ne, taková štreka, kdybychom se nezastavovali. Ono to štreka nebyla, kdyby... v každém druhém obchodě. Ty, kdyby si se nezastavovala. Dobře, ale podívejte na tu nádheru. Podívat na Eiffelovku, která je přímo za mnou. Snažili jsme se udělat nějaký hezký fotky Instaxem, ale... Jako ono Instaxem hezký fotky neuděláte, ale snažili jsme se hlavně zachytit nás třeba a Eiffelovku. A jsme tam jenom my ve tmě, takže jako nic moc. Teda uvidíme, doufám, že se to ještě třeba vykreslí ta fotka, ale nemáme nějakou zkušenost. Ale máme takovej... Ach jo, poslední pohled na Eiffelovku a razíme na ubytování, koupit ještě nějaký jídlo a jdeme spát, jelikož zítra zase brzo vstáváme a míříme směr Barcelona. Tak jo, tak se mějte krásně. A snad ještě s nás tím jídlo si ještě možná se dneska ozvu. Tak čau.